Město Litoměřice uvažuje o koupi nového úklidového stroje. Na kostelním náměstí přístroj určený primárně k likvidaci plevele předváděla pracovníkům úřadu a technických služeb odborná firma. Pozvali jsme si firmu, aby nám předvedla tento stroj, hlavně kvůli tomu, abychom vyzkoušeli, jak to funguje v reálném životě, jak to bude fungovat na skutečný plevel, který tady roste, případně jak se to dá použít na čištění, případně této zarostlé kašny od řas. A zároveň bychom tímto chtěli řešit omezení používání herbicidů ve městě, hlavně teda na dlažbách, kde ty herbicidy, když se používají, když se aplikují, tak tam zůstávají určitá rezidua a pak z hlediska prašnosti se to dostává do vzduchu. Když to tento aplikátor by tohleto vyřešil. Stroje likvidující plevel nechemickou cestou za použití horké vody vyrábí už 20 let holandská společnost. U nás je ale tento pomocník úplnou novinkou a ani město Litoměřice ničím takovým nedisponuje. Už jsme se na to jednou byli podívat jako přímo ve firmě, když to ukazovali na firmě, ale teďka to chceme jako odzkoušet vyloženě v reálu, jak to funguje. Měříme i intenzitu nebo respektive efektivitu z hlediska času, jako na využití času a na plochu, kolik se dokáže udělat takové plochy za jednotku času a potom také samozřejmě jde o finanční prostředky. No.